Vykopávali tu pyramidu. Musíte vidět dost. Tady je taky, jak je zarostlá ta čtvrtá pyramida, taky úplně. Je tam velký turistický pohyb, anebo tam je takový... No, tak ten Tikal, to je vlastně turistický místo, kam jezdí většina turistů. Jo? Pak je vedle je takový menší turistický místo, a tam přijede třeba 10 turistů za den. A pak do té džungle, kam se jde třeba den, tou džunglí, tak tam přijde jeden turista za den. No, tak asi. Takže, a pak to další místo, ještě když je ještě dál, tak tam už přijde jeden asi za měsíc. Protože na těch záběrech nejsou, že... Jo, to já vždycky jako říkám, jo, běžte. Stop, já tady fotím. Já si vždycky počkám. A tady, abyste měli představu, tohle je vlastně blízko toho Tikalu. Tohle je džungle, ty hory. To je vlastně... Ta džungle tam není jako placka, ale jsou tam hory. A tady to, odskočím teda od toho Tikalu, to je smutný pohled na dnešní realitu té džungle, kdy ty zemědělci to vlastně takhle vykáceli tímhle s tím způsobem. To připravují na to, aby tam vypěstovali kukuřici a po několika letech, údajně po třech letech, to už neplodí pro tu kukuřici ta zem. Je vyčerpaná a už tam ale nerostou zpátky ty stromy, protože oni tam chodí s chemikáliemi a ty stromy a ty kořínky oni stříkají ještě předtím, než tam dají do kukuřice. Aby tam nic nerostlo prostě, takže oni úplně zneškodní vlastně možnost té džungle, aby se rozšiřovala. Samozřejmě, že to schne potom i ty okraje té další džungle, že jo. Takže tohle bylo, na jedné straně byla džungle, na druhé straně bylo tohle místo. Připravený na tu kukuřici, nebo připravovaný. Takže to tam vláda snad pomaličku se snaží zarazit. Tady vidíte přesně, jak to je, ta džungle a ta vykácená džungle. A my tam jdeme na koních, tam do toho vzdáleného místa. Tady vidíte třeba pyramidu, která je obrostlá stromy. To jsem já za mladá. A to je právě pod tou hromadou té hlíny, vlastně v té pyramidě, tam je taková tam byla taková štola jako dovnitř té pyramidy a takhle se tam spalo v džungli, v sítích. No, tady je Guatemala, co ještě na tom je. Abyste měli představu ještě, jak se tam vyjíždí do toho Tikalu, tak přijdete k jezeru, Lago Itzabal se to jmenuje, a tam je takové městečko, tady to vidíte na fotce, je to ostrůvek na tom jezeře, tam nic není, jenom hotely a restaurace, a odsaď je to hodinku do té džungle, a vlastně už okolo je džungle, okolo vidíte ty hory. A tady to je pohled zase z pyramidy, to je právě, když jsem tam přespával, tak to je ráno. A, tak takhle tam prostě musíte přečkat tu noc, že jo. A, když vás nic nenapadne, tak po vás určitě polezou mravenci. Tak není to nic příjemného jako fyzicky, a, nicméně na psychiku to má velký vliv. Doporučuji, abyste šli minimálně do lesa a strávili tam jednu noc. Tady to je ta z menších pyramid, která se používala právě na ty astrologické účely. Tak takový příjemný stav by měli. Používalo se to tím způsobem, že se vystoupilo na tu pyramidu a v dálce byly další stavby, jako v dálce přibližně 200 až 300 metrů byly další stavby, podle kterých, podle stínů, oni určovali vlastně to, jaký je období, na co je vhodný to období. A věděli prostě čas. Věděli, jak plyne čas. Tady to je taky jedna z těch pyramid v Tikalu, která takhle tam je jenom neobnažená. No a tady to je zeď, kudy, když jsem se dostal k tomu Billovi. Já totiž jsem těmhle věcem nikdy nevěřil. A když jsem lezl na tu stěnu, tak jsem spadnul z ní. Držel jsem se nějak, vykloubil jsem si rameno částečně a začala mě bolet noha. A přišel jsem k tomu Billovi, protože všichni mě posílali, tam je nějaký šamán, ten ti pomůže. Tak já jsem už měsíc kulhal, tak jsem za ním šel a on tak na to kouknul a říkal, no to je dobrý, přijď za mnou.
No, tak ten mi pomohl. No. A potom mi říkal, ale potom mi říkali, jako abych přišel ještě ráno za ním. Tak jsem za ním ráno přišel a on mi povídá, takhle udělal kolem mě a povídá mi všechno o mně a o mý minulosti. A říkal, přijď za mnou, já ti pomůžu. Já nepotřebuji pomoct. No a co se nestalo? Letěl jsem do Mexika a DHL mi ztratil letenku. Prostě ji odeslali z Čech, došla do Guatemaly a tam nevěděli, kde je. DHL. Můžete si to představit? Já ne. Kdyby mi to někdo řekl, tak si říkám, že si vymýšlí. No týden si vymýšleli, pak mi došly nervy, říkal, tak to nemá cenu, že už jsem neměl důvod letět do toho Mexika. Tak jsem se sebral a jel jsem za tím Billem. A tak to vás to nebude ono. No a přijedu za tím Billem a on mi říká, kde seš tak dlouho? A čekal na mě u toho autobusu, ne? Tak to mi bylo divný. A od té doby mi to vrtalo hlavou trochu. Teď přijde k tomu správným autobusu, ještě se rozčíluje. No a já tady dám nějakou inspirativní fotku. No a když potom, právě ten třetí den, když mi říkal, den před tím, jak jsem vyšel na tu verandu a on mi říkal, abych neodjížděl ten kluk. Tak když den před tím přijel ten kluk a on mi říkal, on furt za mnou chodil ten byl a říkal, přijede Steven, a já říkám, no, to je dobře. A já říkám, tyho Stevena neznám, jako, Steven z Anglie, tak jo. Přijde Steven. A furt, takhle chodíte tam, že jste tam prostě na nějakém plácku, malém hotelu, jdete se vykoupat, zase přijede zpátky do toho stínu a tam ten Bill furt je a každou hodinu jde okolo vás a říká, přijede Steven. Musel je bavl, že to není normální. On to bylo možná víc než 3 dny, protože on mi to tak 2 dny aspoň říkal. A říkal, přijede Steven. A Steven přijel, my jsme spolu 2 vteřiny jsme byli, tak go, čau, jsem já, že jsem Steven mě nezajímal. A ráno vyjdu na balkon a Steven, neměl bys odjíždět. Říkám, co to je tohleto? Tam sedí 5 hodin ráno, dělá, že si čte u baterky a neměl bys odjíždět. To si dělají srandu, jako to inscenovali dobře. A ještě, jo, a ještě, když říkal, když přijede s tím, tak vždycky říkal ještě, on nepřijede kvůli mně, přijede kvůli tobě. A jako s tím bude, no prostě vůbec mi to nedávalo smysl. Pak už mi to dávalo smysl, jak on tam seděl, neměl by to ani dělat. Aha, už mi krábě. Bylo mi to jasný, že omluvili se. No a... No, nicméně ten Steven, to je zajímavý ještě. Ten Steven tam byl týden, takže. A byl velice inspirativní. Protože on seděl a studoval stejným způsobem jako já. Nikdo jiný tam nestudoval tímhle způsobem. To bylo 10 dalších lidí. Nikdo takhle jako ukaže, že tam plácal někde. A my jsme furt seděli v těch knihách, už jsme četli a dělali jsme si nějaké poznámky a cvičení. A to mě bavilo, že on přijel a vlastně mi říkal, že to samý dělal už s tím dělem už půl roku předtím. A vlastně říkal, tak že nejsem jako sám magor prostě. Tak to bylo pro mě jako fajn, že takový člověk tam byl se mnou. A pak kdykoliv jsem přijel, já jsem vždycky za rok přijel do těch Guatemaly. A já nikomu nevolám, když tam jdu. Nikomu nepíšu, že to je marný. Třeba do Guatemaly je marný. Něco plánovat. A on tam vždycky přijel ve stejnou dobu jako já. Tak taková synchronicita těchto věcí vždycky funguje tak sama o sobě. No, tak to byla story s tím. Tady vidíte šamanský oheň ještě. Tady to je teda taková příprava toho ohně.
No, ještě k těm pyramidám, než budeme od toho odejdu. Pyramidy jsou různý teorie, proč byly a jakým, jako na co byly a tak dál. Majové sami, když se třeba s ním bavím, jestli viděli nějaký ty filmy, které se dělali o Majích, tak vždycky říkají, že to jsou takové výplody těch režisérů, že vlastně to nepatří do té pravý majské kultury, protože pravá majská kultura je míru milovná. Takže nevím sám, co se na nich dělo. Nicméně energie, nehodnotil bych energii na těch velkých pyramidách, ale na těch menších, asi polovičních, jako, které se jmenují jako třeba pyramida ztraceného času, tak jsem zažíval neuvěřitelný jako krásný chvíle, dlouhý, hodiny, takový meditace a vůbec, když tam člověk přišel, tak prostě to, co tam bylo cítit energeticky, ty většinou sloužily zase k těm astrologickým účelům. Takže celý to je postavený určitě v nějakém takovémhle duchu, který posiloval energeticky prostě i to místo celý a i ty lidi, kteří tam žili, tak s tím museli hodně pracovat. Tak. A já se tady chci někam vrátit. No, tohle se zavřu, na chvíli to vypadá, myslím, že. No, na chvíličku tady modré. A teď já bych vám povídal o chvíličku o tom, já bych vám potom něco pustil, jako film, taky záběry. A ještě bych vám pověděl něco tady k tomu, co vlastně je to gro toho, proč tam tady jezdí, třeba, proč se k tomu vracejí, jo, proč nějaký lidi jsou třeba s tím bělem dlouhou dobu. Tak to vás se zajímá, že ono, to jsme se ptali. Abyste měli nějakou představu. Tak je to všechno o tom, abyste, nebo aby nejenom vy, všichni lidi si uvědomovali sebe sama, vlastně svoje já, to co chtějí. A aby nějakým způsobem fungovali... Protože když by si lidi uvědomovali sebe sama, tak si musí uvědomovat přítomnou chvíli. A nemůžou fungovat na základě toho svého myšlení, té své logiky. A všechno by fungovalo prostě příjemně. A není to tak jednoduché udělat. A teď ty lidi vždycky tam přijedou do Guatemaly a najednou se to děje. A proč se to děje? Je to z toho důvodu, protože tam celý to povědomí v té Guatemala je vlastně od té pravý mozkový hemisféře. To není ta logika, to se lehčí cvitne. Proto je to tam lehčí, jako když člověk jde a tam udělá tu změnu, tak je to rychlejší, jednodušší, než když tady, ale to tady se na tomu taky. A právě, že i lidi, kteří tam nepracují s těma věcma vědomě, tak se jich to dotkne vždycky. Nejzajímavější je vždycky sledovat ty lidi, kteří s tím vůbec nechtějí mít nic společného, tak těch se to dotkne většinou hnedka a ve velké míře. Opravdu jako hodně jako do hloubky. Že my jsou úplně z toho vyřízeny. Tak já tak pozoruju, že vždycky jsou právě. A jenom koukám jenom, aby třeba neskočili z okna nebo z balkonu, nebo abyste nechtěli utopit, že si vás hezky kámen. Tak když to vidím, tak důvo odvážím, že kámen znamená, tak důvo se zítra. Ale ty lidi prostě se v tom musí jako vymáchat. S tím bylo mi to takový jednodušší, protože tam se ta práce dělá vědomě. A vědomě se pracuje s pravou a levou mozkovou hemisférou a s tím, aby se vlastně poznávaly tyhle ty věci. A on tak přináší těm lidem, já se mu divím, že to dělá pořád, jo? Ale je prostě v tom výjimečnej, protože to toho vždycky dává hodně energie, to aby to vysvětlil. A vysvětlil to furt dokola a těm lidem. A když přijdu znova, tak jim to znova vysvětlí dokola.
a vždycky čeká, až ty lidi to jako pochopí a začnou to dělat. Dávají návody, jak to dělat. A říkám jim své příklady ze života. A když máte pravou a levou mozkovou hemisféru, tak si představte, že ty informace do toho fyzického světa k nám jdou přes to vaše myšlení, přes to ego vlastně, se projevují v tom fyzickém světě, to, co děláte. No a o to jde vlastně, že když máte té mysli nahraný něco, co mění v zásadě ty, to, co chcete udělat, podle toho, co máte naučený, co máte vyzkoušený, co jsou vaše zkušenosti, tak prostě potom děláte něco jiného, než chcete. Myslíte něco jiného, než chcete, jste prostě, děláte, vytváříte si tu skutečnost jinak. A není to tak jednoduché, abyste to vypli. Není to samo o sobě to prostě tak, že byste řekli, tak teď to nebudu dělat. Tak to nejde, protože vždycky, když se to projeví, jsou stresové situace. A ve těch stresových situacích se zapne, vypíná se jako to vědomí, vědomá mysl, a zapne se pouze ta podvědomá mysl, a začne vám fungovat to podvědomí. Takže všechny ty vzorce, které tam máte nahraný, tak začnou fungovat. Takže a vy vytvoříte v tom stresu všechno, vytvoříte, že jo? A pak už to jenom užíváte. No a právě proto lidem nebude fungovat moc taková ta technika, že budu si jít před zrcadlem, budu si říkat, mám se rád, že jo? Nebo že jako teď už budu nám všichni hodnej, nebo už nebudu na někoho křičet a tak dále. Takže když někdo je, takovým způsobem na sebe pracuje, tak jsou různý druhy přístupů pro každýho, bych řekl. A hlavně je potřeba na tom systematicky dělat, disciplinovaně každý den vlastně s tím pracovat, ne že jednou za týden si řeknete, no tak dobrý, nebo teď potom vím, tak jste jako dobrý, tak si budu jako tak nějak dělat každý den, tak nějak jako nefunguje, musíte si vzít papír, sednout si, každý den prostě a půl hodiny s tím pracovat. A to se děje u toho bylo v zásadě, že si rozeberete takhle sami sebe, a ještě je dobrý, že on vás vlastně vždycky upozorní na ty věci, které děláte tak jemným způsobem. Někdy prostě jednou na mě křičel dokonce. Už jsem zbalil po druhý ten bálku a už jsem odešel. Naštěstí už jsem se dostal z toho baráku. Došel jsem na hranici se Salvadorem a tam mi řekli, že potřebuji vízu. A my jsme byli dole u té hranice, asi 20 km od té hranice. Tak jsem se zase vrátil pokojně zpátky. A když jsem přišel zpátky, tak jsem si tak sednul na tu židli a byl jsem naštvaný, že jo. Tak jsem si sednul, tam kurde. Tak to... A teď nikdo, oni vlastně nevěděli, že jsem chtěl utíct. Vlastně jim to jako nedošlo úplně. A protože já jsem to udělal ráno, že jo, zase. Tak naštvaný, že jo, pak jsem jim to řekl, jako říkám, tam bylo, že jsem chtěl. A on... Furt tam se mnou, když mi říká, že jsem naštvaný a tak, a pak si pamatuju, že když mi přišel a říká, abych už jako přestal už tom ego, nebo něco takového, teď nám takhle křičel a bude, on mi křičí. Tak a už někdy takhle jako na ty lidi byl přísnější, ale v zásadě ne. A tak někdy potřebujete probudit, že? Potřebujete něco, aby vás probudilo. No a to vedení je u toho dobrý. Můžu, vždycky, když vedeme někoho, kdo vás povede tady v těch věd, nebo s kým to budete moc konzultovat, tak je to dobrý, když to budete dělat sami. A tak abyste měli ucelený ten obrázek, který vám chci vysvětlit, tak máte levou pravou mozkovou hemisféru, ego a fyzický svět, a nahoře máte to, co chcete, to vyšší já. O co vám jde je, abyste věděli, co chcete, abyste to uměli přetvořit do toho svého života. A tady ty dvě cesty k tomu vyššímu já jsou často přerušené. Jedna z nich je přerušená. A vlastně co si dělá, u toho dělá, co já jsem absolvoval, tak je, že on mi říkal, to já jsem nevěřil vůbec, a on říkal, že teď ještě, že to už je na 90% jako spojení zpátky, teď je na 95%, tak jenom za chvíli jdu, teď už 97%, a trvalo mu to 14 dní. A pak říkal, teď je 100%.
teď jsem udělal takový rituál, teď úplně jsem toho spotil, to bych koukal, co se děje, a teď tam to je tak, úplně tam lítalo všechno, ty ruce jeho, všechno tam žel, pak si sednul a říkal, to jsem v životě neviděl. Říkal, tebou mi to zkusil, říkal na 100%, říkám, a už je domů, ha, super. Jenže, co se nestalo, mě se změnilo totálně celý vědomí, jako to jsem viděl, to jsem vnímal, tak se změnilo to víry. Tak už jsem domů nespěchal, že? Takže já jsem říkal, tak dobrý, tak můžu jet, a vyšel jsem ven a viděl jsem všechno jiné. A najednou tu chvíli jsem říkal, a? Něco se stalo. Je to dobrý, úplně mě lhal, jako, dobrý, ale ještě jsem nevěděl, která by je. Ale najednou jsem poznal tímhle tím způsobem, že to tam funguje. A nevím, jak to mají jiní lidi, nevím, jak se jim dostane, ale to nás bylo zajímavé. No a potom jsem přijel domů, až po dalších dvou měsících, co jsem tam byl. To už jsem tam taky nemohl vydržet, to už jsem, už jsem domů. Už tak jsem zdrhnul z domu a to už se mi povedlo. Dojel jsem domů, vystoupil jsem na letišti a normálně jsem to nemohl rozdejchat. Tady jsem přijel do Čech a úplně jsem říkal, ježkovi oči, kde jsem? A teď normálně po té době jsem cítil takhle úplně, to tady je zhuštěný, to je takový ten strach, to bylo ještě před 10 lety, to ještě bylo jako jinak než dneska. A najednou každý den jsem zažíval to, že se děly věci, které jsem nebyl zvyklý, takový malý zázraky. Vždycky jsem na něco pomyslel, ono se to stalo. A tak jsem říkal, to není sám sebou, to je nějaký divný. A když se to dělo prostě každý den, tak už jsem říkal, no musím si dávat velký pozor, co se bude dít, protože... Takže nejdřív jsem se spálil, že jo, protože jsem to nerespektoval. No a pak už jsem si nadal pozor, pak už jsem si řekl, tak konec s tím negativním a bude jen pozitivní, protože když se to děje, tak... No tak takhle poznáte, že vám to funguje, že vám začnou fungovat ty věci, chodit do života, to, co chcete. A myslím si, že není potřeba okolo toho dělat nějaký humbuk, jako nemyslím ty bubny, ale dojít k tomu je různýma cestama, takže se snažím prostě ty lidi různýma cestama jako k tomu vést, aby spíš jako si zablbli, uvolnili se a přišli na to, co jim jako funguje. Že? Ať už je to masáž, bubnování, tancování, studování těch různých psychologických věcí. Stát se vám to může určitě kdykoliv, já mám spousta příběhů, kdy se stalo při masážích, nebo se stalo při bubnování, tady v Čechách. Prostě. Takže stát se vám to může kdykoliv a důležitý je, abyste vždycky dělali to, co chcete, že? Abyste cítili ze srdce ty věci, abyste začali vždycky fungovat na tomhletom principu té kvality toho, co dělá, kvality času. Tak já vám asi zahraju. A chcete nějakou aktivitu? Já bych dvě dobrovolnice. Pauza! Jedna z vás zmizí. Dvě dobrovolnice. San Marcos, kde to je teďkon z před měsícem, kde jsme byli s tím Bilem, chodí různě tak léčit ty lidi místní, jak jsme tam byli léčit, tak si tam můžete
nevím, takto vesnici, kdybyste se na to koukali, abyste viděli, čo, odkud to je. Ještě potřeba jedna druhá volnice, ale mě utekla taky, že jsem si Já chci něco ukázat, tak jsem si vybral video. A jestli můžete se na takhle vypisovat, tak jsem vypisovat, tak jsem vypisovat. Pobubnování dobrý pivo, zjistil jsem, že tady máte pivo. To uzemňuje, to pobubnování. Nech slouží. Děkuji. Já jsem si tam napsal. No, dobrý, v pohodě. To ještě mám předtím, že mám něco jiného. Holcnera, znáte Holcnera jméno? Ten dělal muzikoterapii v Čechách. A já jsem ho znám před 10 lety, jsem s ním měl na takové bubnování 14 dní a my jsme tam bodnuli, ale první den on tak bubnuje a teď taková holka, taková příjemná holčina, tam něco tak. Máte někdo nějaký dotaz? A má takhle. No, pane Holcner, já bych se chtěl zeptat, když takhle bubnujete na ten buben, tak co vás přitom napadá, jaký máte pocity? To měl být týden bubnování, to byl první den, to byl první hodina a on říká, takhle si dělal tom obrovským bubnu. Mluvila tak, on má takový větší bubny a palicema, takhle to se dělal. A on to řekl a on říká, no, tak, myslím si to na sex a chuť má na pivo. A on vůbec červenal. Říká jako oduševněho odpověď. No a ten si má jaký dosi cvičil? Tam dáhne na zále. No, tak se mě cvíte. Tak si učte mikinu nějakého chlapa. On si má dobře cvičil, on vždycky přišel pozdě. A tak víte, lidi, vždycky. Zítra o půl desátý začneme, protože si to nejde. A já si mě to bylo jasný, Guatemala. A ty lidi tam stepovali už 9, říkali, to jsme zvědaví, jestli dneska přijde včas. Oni nepochopili, že jsem na bubnování. A on se přivalil, že jsem se říkal, tak začnem. No vidíš, ani se nemluvil, teda hrozný, vlastně, to je strašný víkend. No a poslední den už chodili můj taky. A já jsem vám chtěl říct o tom, abyste věřili v tu intuici. Já už 10 let říkám jeden příběh, který je oblíbený, to vypráví Bill vždycky, dneska už ho to musím žádat, dneska už nevypráví pravidelně. Je to, on má spousta svých příběhů o tom, jak poslouchal své intuici, jak dělal věci s lidma. Nějaký jsou extrémní, jednou byl pozvaný do Ameriky a v té Americe byl pozvaný mezi psychologi. To byl nějaký celkem vážený kruh psychologů, takový nějaký v kravatách, jo, takový vážní lidi. No a ty si ho pozvali, protože on znal jednoho z nich, jako člověka, který dělá prostě s těma lidma s energií a který má předky, šaman je prostě a který studoval psychologii a který si jim věnuje. No a ty tam sedí a oni říkají, no tak, jako, co by jim mohl ukázat? A on říká, no to nemůžu je tak, že jo, najednou. A on říká, no tak to je špatný, ale to my jsme mysleli, jako šamanismus, šaman, tak to můžu něco ukázat. On říká, ne, to nejde tak jako hnedka. Tak oni byli zklamaní, že jo, říkají, to nemá nic. Tak povídali dál a najednou hlas. A
jdi a strč tomu člověku prsty do uší. A on říkal, to je blbost. To nemůžu poslouchat, jo? Tam ty lidi, že ho v těch kravatách, jsou slavání, že to dělá, on půjde a prostě. Tak on si říkal, ne, nic, neslyším to. Strč, ty prsty do uší! Tak on říkal, že když už to bylo fakt intenzivní, jako to říkal, tak říkal, pánové, já bych něco zkusil. No výborně, výborně, jo, zvukujte, já je to slyšela. A on vstal, teď šel k tomu kofovi a říkal, dobujte, jo, co budu si za něj, jo? Oni tam pouzali, teď oni koukali jak my, tak pojďte. Nějaké prsty do uší. A víte, jak funguje, když dáte něco podle intuice, že? Máte příklad, budete něco udělat a nevíte, jak to bude pokračovat. Takže on taky nevěděl, že? Dení, dení, mám tě v záběru. Příklad nejde. Říká, a špatně. A to nebyla intuice. A teď si říká, no, tak to jsem trafil. A teď nic, ty všichni koukali, ten kulí oči úplně. A byl říká, no a jsem v prdeli. To si říká jako volně, sám. A tak říká, no tak prej, tak mě nic jiného nenapadlo, než že začnu zpívat. Než já. A frinky pinky holikálu. A we'll see what's coming out. Coca-Cola! Čímí koukají prostě, to je mako. Ty jsi to vysadí, ty vážně jako... Ten má oči až... Trinky penky, holy cow! You see it's coming out! Coca-Cola! Nic, jo, nic nejde, nic, žádná informace. Musím ještě, tak říkal, tak jsem ještě jednou, jsem si říkal, jak budu zpívat. A frinky pinky holy cow, I will see what's coming out, Coca-Cola. A najednou ten chlap se svalil jako na zem. A on dal z toho. On nevejká srdce, z toho dusí. Teď ho vzbudili a ten chlapík říkal, že to Coca-Cola mu evokovalo nějaký příběh z mládí, kdy on měl, on byl s rodiči v Africe na nějaký misi a byl tam zneužívaný jako na dítě, sexuálně zneužívaný. A měl to zastrčený prostě nevědomí a ta Coca-Cola mu to vyvolala, protože tam byla všude Coca-Cola. No tak tím to vysvětlil všem a všichni se radovali, že funguje ten šamanismus a že říkali bravo, to je bezvadný, to funguje a všichni byli spokojení. A to je jen tak jako na ukázku toho, že vlastně vždycky to je nelogický a vždycky a nikdy nevíte, co z toho jde a nikdy nevíte, jak to skončí. Takže když máte nějakou intuici, že máte něco udělat, tak to je potřeba to zkusit. Jste se naučili poslouchat to, co je intuice a to, co není intuice. No a když to nebude intuice, tak to rozpoznáte, že se nic nestane. To je jasné. A když to bude intuice, tak to vždycky nějak to poznáte. Ten příběh mi něco připomněl. A to mi připomněl takovou zajímavou situaci, kterou já často zažívám. A já když sbírám ty informace z té akáši, jak já říkám, internetu takovýho, tak někdy se mi stává na těch seminářích, že máte někdo nějaké otázky a někdo se přihlásí a dá mi otázku. A já nevím, já vůbec netuším. Nicméně začnu mluvit, protože mě to je zajímavá otázka, mě taky zajímá. Já začnu odpovídat a nevím vlastně tu odpověď. A sám jako jsem zvědavý na tu svoji odpověď, co já mu odpovím, protože mě to taky zajímá.
A teďka já byl v polovině a teď se jenom končím. A zatím se tohle stalo, zatím vždycky jako, když se člověk odpije, tak se k tomu doberu. A pokud ať jako to nepřijde, tak řeknu, že nevím, no, ale když to odpovídat, ale je to zajímavý, jako když čekám, co ze mě vyleze, protože mě to zajímá. Taky taková zajímavá otázka, jak je zajímavé, jak to vlastně je. Tak čekám, jako, co si na to řeknu. Na tomu člověku. Tak já nesnáším kolem pětku, můžu mít další nějaký věc. To vždycky musím smírat. Tak já bych vám chtěl teďko říct. Co? Oprátka je nepříjemná. A já bych vám chtěl teďko vysvětlit tady to. To jsem udělal proto, aby jsme se na ně podívali, jak takhle se sedí. A abyste si třeba někdy zkusili pracovat, třeba bych měl takový fyzický příklad, tady vlastně není na co koukat, spíš než aby něco dělali, nemusím to dělat. Tak téma tantra. Protože s Bilem hodně pracujeme s tím tématem a už 10 let s tím pracuju a ještě tady v Čechách nikdo nevěděl vždycky tantra, jsem řekl, že jsem Guatemala tantra, říkali Guatemala, kde to je tantra, co to je, dneska končím. A pak to byl boom na jednu řešení tantru udělali a nikdo ji nedělal tak, jak jsem ji znal já. Ale to je jedno. Ale protože tantra vám přináší něco nového do života, protože ta práce se nevím. Všichni asi už o tom něco víte. A jenom na to chci poukázat, protože vlastně přes tuto práci se nevím, můžete dostat velice jako hodně, můžete postoupit dál, hodně kroků. Daleko rychleji, než když budete prostě dělat všechny meditace a nejíst maso a nepít pivo. No, a budeme dělat cvičení, energetické cvičení, a tak tím bude váš život nabývat absolutně jiných rozměrů. Je to práce s egem, tantra vlastně, protože v naší společnosti je to totálně práce s egem, protože bouráte veškerý vlastně mýty, který máte od dětství. Že? Nedotýkej se mě, jo, nedotýkej se mě. Dneska se mě nedotýkej! Ne, znašla jsi mě ráno, dneska se mě nedotýkej. Myslím, že to bude žádný sex! Dnešní se bojí, než večer, jako včera! A to prostě naše zažití jako zvyky, jo. Jsou prostě tady ještě hlubší, jako z té totality. Takže to je prostě úžasná práce. A tady já zpropaguju potom sebe. Co to je? Kdyby tam nějaký zkusil, no, tohle to je zajímavý, ale to tam už nebude vidět moc asi. To přeskočím. Ale to bylo léčení, to bylo u jedné staré paní. My jsme tam přišli v té vesnici. A my jsme tam šli a já jsem to... A Bill říkal, toč to na tajno, ať něco máš. Já jsem to začal, ona ta paní byla taková úplně, to nebyla moc stará paní. No, kolik bylo, 60? No, asi jo. A tam už jako to je hodně. Ale ona ležela 3 roky na lůžku, jo. My jsme nám přišli, teď ona měla tady úplně hněří tu kůži, jako byl říkala, to je hepatitý, jo. Když jsme nám přišli, teď jsme jí dávali nějaký injekce, jaký proti bolesti. A teď byl on tam vždycky se měl blbne. Na babičku dělal. A má se 3 roky nejvlastní postele, jo? Oni nám říkají, ona tady leží už 3 roky, no nic se... A oni nemají peníze na důchody, že? Ten byl tam šel. Tak jsem tam šel za 2 dny a babička, no, že chce vstát, a vstala, ne? 3 roky leží. Tak vstala, no. A tak on s nima dělal vždycky jako to ptákovým, jak jsem tam řečil. Tak co jsem to říkal předtím? Jo, o té tantře. A já mám potom své vizitky. A tady je Vlita, náhodou, úplně. A ten taky dělá tantrický masáž. A tak to může potvrdit. Včera jsem se o tom bavil.
No a ta tantra jako obecně, ona má spousta směrů a spousta, každý si to dělá podle sebe, protože si to opravdu nechce. Ale v zásadě to je práce s energií, jo? Práce s energií je jediná, to je sexuální energie, je vlastně sexuální energie, to je první čakře, tady si to. A probouzí to do toho těla, jo? Ta tantrická masáž probouzí to tělo, pracuje s tím celkově, můžete pracovat sami s tím, můžete pracovat vědující, můžete pracovat vědující. Můžete pracovat na masáži, prostě jakkoliv, jsou energií, ale důležité je, abyste si byli vědomi toho, že tady to je velká deviza vlastně s tím to se učit pracovat a dělat s tím. A tohle to je jeden ze způsobů, jaký můžete, nemusíte jenom s partnerem, můžete i takhle mezi holkama. Mezi klukama. A můžete se sednout a propojovat se, že jo, energeticky. To je taky, prostě to jsou cvičení, že jo, všichni ostatní. Znáte všichni, jak jsou to? Znáte? A tohle to jsou tyhle ty věci, ty mění to vaše ego vlastně. A ty vám budou přinášet to, že když uvolníte tu mysl, uvolníte ty myšlenky, a začnete fungovat víc na tom, co chcete, že jo, na tom vlázi intuice, tak prostě budete vytvářet ty věci. A ta tantra, ten sex je k tomu velká brána. Máte kdo to nějaký příspěvek? To byla otázka. Já možná bych to trošku doplnil, protože asi málo kdo ví o té základní filozofii té tantry a proč vlastně tady je ta stránka erotická tolik otevřená. Je to proto, že ten tantrický přístup k tomu klasickému dualismu dobrá, zlá, těch opaků je trošku jiné. Jo? Tady ta tantra, ta filozofie to nestaví tak ostře proti sobě, světlo, tmu, dobro, zlo, ale spíš ty opaky staví tak, že tma je základem toho, aby mohlo být vytvořený světlo. Tím, že se osvětlí tma, tak prostě se někam posuneme. Tím, že je zlo, tak to zlo se dá vylepšit tak, aby vzniklo dobro. Čili zlo je základ, půda pro hoření dobrá. Jo? A když někdo žije s tímhletím přístupem, tak ta tantra jsou stále výzvy, že k něčemu přicházíme a máme možnost to někam posunout vejš. A s tím souvisí i to, že na to, aby jsme mohli vytvořit to světlo, musíme přijmout tu tmu, aby když chceme páchat nějaký dobro, tak musíme přijmout to zlo, aby jsme měli tu půdu pro tvoření toho dobra. To znamená přijmout i toho špatného člověka, aby jsme mu mohli nějaký dobro předat, nebo od sebe odehnat. A stejně tak je přístup i k této energii, kdy ta energie není jako vyšší stupeň duchovní, a kdy přes to duchovní spojení třeba mezi dvouma lidma potom dojde k tomu stupni jakoby obyčejnému probuzení ty sexuální energie, ale ta tantra pracuje s touhletou energií jako základem, aby se na ní mohla vytvořit nějaká duchovní úroveň. Jo? Čili probuzení tyhle energie je půda živná, kdy vlastně to tělo se uvolní se emoce a může se to dále vyšlešovat do vyšší duchovní úrovni. Čili bere se to jako přijímá se ta erotika a ty pocity, stavy, které jsou s tím spojené, se využívají jako nástroj k zvyšování duchovní úrovni. To je tohle tak otevřený, protože
metabolizuje se to, ale je to něco, co se může dál rozvíjet. Jo, on se na to, na to, na žal volá. Ne, dobře, to tam je, samozřejmě to tam je, ale není to, není to odmítání, když já chci dělat dobro, ne, třeba neodmítám špatného člověka, protože je špatný. Jo? Já to beru tak, že on je, pro mě je, je to možnost pro toho člověka něco udělat a nějaký dobro mu předat. Jo? Je to klasicky vlastně ta tma je prostor na to, je prostor, který můžu osvětlit. Kam můžu vnést to světlo, jo? Čili zlo je prostor, do kterého já můžu přinést svoje dobro. Jo, že jako takhle, že se to přijímá všechno. Přijímá se taky z důvodu, aby se to mohlo poznat. Abyste mohl v té tmě pracovat, tak se ví, přijmeš tu tmu a poznáš ji, poznáš, co v ní je a jakým způsobem tam to světlo můžeš přijmout. Ne, prostě to je tma a já bych nechal vaši filozofickou otázku na později. To je prostě jenom takový... Zámezání už pokládá podmětí, jestli se můžete zeptat, jestli jste chodit svou lásku. Zažili jste tantrickou lásku, no, já spíš dělám tantru profesionálně a tam to není o lásce, jo? Tam prostě je to o vnímání druhé bytosti, o pochopení, no. Láska je, to už jako chce partnery, kteří jsou jako partneři. Takže odpověď zní ne. No. Můžeme vám povedat svoji zkušenost. Tak, no. On vám rádi. Trvá bylo srdce naplněné velkou láskou. A tu lásku kterou hladěm přijde rozdávat. Kdyby někdo nepřijme, ta láska se vrátí na spektuálu. Když jste s mužem, ale rozumám, že on, samozřejmě srdci začínají v prvé čakre. Tě z ruky treba preniesť srdcu, zase zo srdca do třetího oka a potom to hovorím z vlastného zážitku. Dostanete sa do vesmíru na mliečnú dráhu a ste v krásnom pocite a ste milovaná všetkými mužmi sveta a milujete za všetky ženy celého sveta. Já bych nechal filozofickou debatu o tantře na večer. Já myslím, že se svými přáteli změníme cestu a zůstaneme na noc. Já jsem chtěl ještě chci zmínit tady tu práci s energií. Jo? Teď jsem si vzpomněl, co bych vám řekl zajímavého. Já jsem byl měsíc a povídali jsme a on mi říkal, vždycky tak říkáme nějaký příběhy a já mu říkám nový příběh jsem měl, říkal, v září přišel, nějaký telefon jsem měl a někdo mi volá, nějaký chlapík a říká, že by potřeboval, aby za mnou přišel, že je nějaký psychicky jako na tom špatně, že jako nemá depresi, ale že je špatně, že by potřeboval asi nějakou práci. Říkám, tak přijde, to je v pohodě. Přišel, lehl si, něco jsem s ním udělal, nevím co, odešel. A říkám, musíte přijít za týden, protože to nejde jen tak jednou, že? Aby se to ustálilo a tak, aby to bylo na delší dobu. A byl, jo, že přijde. Volal mi za půl roku, v lednu. A nebo mi nejdřív napsal, že nevím, a že se omlouvá, že nepřijel jako po týdnu. A že mi to vysvětlí, ale že potřebuje přijít. A že musí přijít se svým přítelkyní.
Tak ale jo, dobrý. No, ať přijde, že? Říkám, tak nevyžadu. A tak přišel a já mu říká, já mu to vysvětlím, co jsem přišel. Já totiž, jak jsem odešel, tak já od té doby já jsem měl až doteď, já to ještě mám furt, tak já až doteď, já mám pořád ten stejný stav. Jako jaký, já říkám, jaký stav. Tak já mám takový ten, jako kdybyste hulil trávu, nebo jste takový pocit blaženosti, jak to ty lidi jako popisují. Já vás vlastně jako nepotřebuju. Ale přítelkyně říká, že bych měl přijít, kdyby náhodou se to ztrácelo. A já jsem na něj koukal, říkám, no, jenže vy jste přišel po druhý a já si píšu zápis o lidech až po druhý, než přijde. Po první si nepíšu. Tak já říkám, no já nevím, co jsem dělal. Co jsem s váma dělal? On říkal, já nevím. Tak já to nevím. Tak říkám, no tak jo, tak buďte, tak já s váma nevím. Tak jsem to s ním něco udělal. A potom přišla ta jeho přítelky. Ta si sedla a já říkám, tak co budem dělat? S váma. A ona říká, no nic, já nevím na terapii. Já bych jenom chtěla vědět, co jste s ním před tím půl rokem udělal. On prý přišel domů, léž si, spal, ráno vstal a byl úplně jiný. A jak doteď? Doufám, že jste to udělal znova. A já jsem říkal, jo, udělám, jasně, to je v cajku, to máte zařízení. Když jste potřeba, pošlete, jo, už nemůžete chodit. Půl roku, hele, tam byl vlastně, tak jsem byl pryč, byl ten malý. Půl roku, jedna terapie, Vítal Hvězdák, jo? Nikdy nevíte, co se stane, nikdy nevíte. Nejednou, prostě se něco takového stane. Koukejte si do očí. Jo? No, to je dobře. Jako jo? No, tak si koukejte rád do očí. No, tady toto nedávám chlapa, protože kdyby chlap tam seděl, vy jste začal večer. No, já jsem takový chudáčík, že mám ne, Ilonka by nezačala brečet, Ilonka by děkovala. A, tak téma jako práce se nemění, to je pro mě jako takový téma, který se snažím vysvětlovat lidem. A oni lidi vždycky přijdou na bušení. Jo? Když jsem před asi 5 lety jsem žil v Krkonoších a tam jsem přišel do vesnice a říkám, jak je čas nám vydat, šel jsem do hospody. Druhý týden, co jsem tam byl, jsem přišel do hospody a čekal jsem, že mě zbyjou nebo něco a oni mě nezbyli a nalili mi rum. Já jsem byl hrozně veselý, že rum, tak jsem s ním byl kamarád. A oni potom asi po půl roce nebo po roce, tak se mnou sedí v té hospodě a říkají, víš, jak my ti přezdíváme, to my to nevím. Ono tam každý měl nějakou přezdívku, já jsem nevěděl, v vesnici, to neřekl. Tak my ti přezdíváme šamán, protože každá vesnice musí mít svého šamana. No, tak to je dobrý, jo. A potom třeba byly takové situace, že takhle sedím v hospodě, piju druhý pivo, a vedle mě sedí soused a říká, hele, ten pije už čtvrtý nebo pátý. Říká, hele, já ti zítra pošlu svoji ženu, udělej s ní, co chceš, co? Co chceš, ale ať ti kurva nebolej ráno ty záda. Ale každý ráno léze po 4, hodinu tam skučí a já nemůžu spát. Všechno dělat dřív, to je jo, pošlu, pátý. Ráno ti vrátím. No. Tak, co bychom ještě řekl? Nějakou vážnější věc bychom chtěl říct. Třeba bych se chtěl zeptat vás. Tady jsem poslal masku, jo. Ještě vám řeknu jednu zajímavost z Guatemaly. To vám chci ještě pustit. On se pořád vypíná, když mi ten... A to mi vypíná ten počítač. Tady vám pustím... Jo, ještě pustím jednu věc. Tady to vám pustím ještě z té vesnice a řeknu vám jednu zajímavost z Guatemaly. Tady uvidíte video právě z té vesnice, jak tam jdeme.
z toho léčení. A tady to je sranda, protože to je byl, jo, ten zády k nám. A oni mají takovou tušku, jestli to je taková tuška, říká se tomu zero point, jo. A oni vždycky jdou k těm lidem a teď on takhle tam točí u nich tou tuškou, že jo. A těm lidem se dělá dobře. A vždycky, ty lidi, no, mě něco bolí. Jo, už mě to nebolí, už je to dobrý. A tak s nima blbnou prostě po vesnici taky. Tak to jenom, abyste viděli typickou guatemalskou vesnici. Takhle oni mají postavený, na tom západě Guatemaly jsou hory, tak tam mají většinou takhle baráčky, který nic teda nemají vevnitř. A na východě mají dřevěný jenom baráčky, no. Tak to jsou kluci zrovna, kteří tam jsou s tím Billem. Další. To je kohout. No. A zajímavý je, tyhle ty lidi v té Guatemale, nějakých 80% z nich je hodně chudých. A oni vyrábí látky buď to na tkalcovských stavech, ty větší kusy, anebo že jenom mají vlastně pás, který mají zapřený o sebe a o strom, nebo no, většinou o strom. A vlastně dělají jako, mají jako tkalcovský stav, ale takový menší na sobě. A tu látku dělají dlouhou dobu, jo? Na kalhoty dělají několik dní. Já tady mám nějaký ty látky, tady mám takový látky vyrobené. Dělají to ručně a potom si za to řeknou třeba za práci, která je otázkou týdne, tak si řeknou prostě málo peněz. Řádově třeba 500. A tak na to vždycky koukám a ptám se jich, jak dlouho to dělají, koukám se třeba, jak to tam vyšívají. Tam prostě otázka času opravdu nehraje žádnou roli, ani v té práci. Tam to je úplně o něčem jiným. Tak třeba zrovna ta výroba látek prostě je toho důkazem. No, tady. Bylo to vždycky třikrát, abyste se na to mohli kouknout další dobu. Ty děti v Guatemale jsou úžasní v tom, moc tam s nimi nikdo moc nehraje, že všichni makají na poli. Takže jakmile se tam vyskytne někdo jako my, tak hnedka s náma blbnou. Navíc toho byla tam všichni znají, takže tam v jakýkoliv vesnici vlastně jsme vítaný s ním vždycky. Takže mým snem je založit něco jako takovou malou školu vlastně na tohle všechno, co jsem se učil s Billem v Guatemale. A i tam vlastně v Guatemale to tak jako trošku vlastně už funguje jako škola, ale není to nic oficiálního. A vždycky je tam někdo, kdo s ním je třeba půl roku, rok, kdo tam je delší dobu a pomáhá mu třeba nosit ty vitamíny, léky různě, pomáhá prostě se pohybovat po té Guatemale. Tady to je typická žena ze San Marca. No a vždycky, když se někde ten byl objeví, tak všichni ho chtějí jako domů, aby tam přišel, aby tam chvilku byl. Hodně to dělá taky to, že on vždycky udělá srandu okolo toho, když se něco... Když někam přijde, tak vždycky ty lidi se smějou s ním, takže ho všude rádi vidí a ví, jak to vždycky udělat s těma lidmi, aby se rozesmáli. A to má, on to dělá samozřejmě účelově proto, aby je uvolnil, protože když se začnete smát, tak se uvolníte mysl. A jakmile uvolníte mysl, tak je daleko lepší přístup k tomu, aby nějakým způsobem tomu člověku pomohl. Je sranda, že s těma tuškama. Tak ty tam blbnou už několik let s těma tuškama. A
je taková záminka vždycky se dostat blízko tomu člověku, ale oni asi fungují ty trošky, jo. A, ale hodně funguje spíš ta energie těch lidí. Ona ta obrazovka není moc barevná, já bych vám chtěl ukázat ještě látky. Já mám nafocený nějaký látky z té Guatemaly. Zkusím, jestli to bude vidět. To by moc není vidět. Ne? Tohle se všechno se dělá ručně. Je to vždycky, jako já to vždycky znova a znova zkoumám, jestli to je opravdu ručně udělaný, ale znova a znova to tam vidím na těch ulicích, že to dělají ručně. Je skoro neskutečný, jakým způsobem, nebo jak to dokážou prostě udělat. No, tak to jsou takové výrobky, jako nejsou jenom pro turisty, oni tam nosí i oni. Zajímavostí je možná, že tam nikdo nenosí pončo třeba. To je protože turistická záležitost. Nicméně oni nosí ze stejné látky třeba oblečení nebo sukně. A je v tom jako i teplo, když je prostě víc zima, je v tom teplo. Má takovou úžasnou energii, prostě jak je to dělaný ručně, jak je to vyšívaný ručně. A vždycky to vyšívání teda potom stojí víc peněz samozřejmě, ale pořád je to málo, dá se říct za to, co všechno to obnáší, kolik času. Ale tady jsem fotil, jenom to právě není vidět v těch barvách, teda tady to nepromítá úplně ty barvy. To jsou prostě neuvěřitelně pestré barvy, štosy těch látek. To jsou takový guatemalský vzory. A každá vesnice má jiný vzor, jako u nás na Moravě, mají jiný kroje, tak tam mají jiný kalhoty, jiný ten hořejšek, jinou košili nebo tu blůzu. A, takže někde můžete potkat chlapa v bílých kalhotech s fialovým vzorem. Je hodně zajímavý. A na naše poměry to vypadá hrozně srandovně. S mačetou má bílý kalhoty, fialový vzor. Nějakou tomu košili zase barevnou, prostě třeba do červené barvy, tak to vypadá hodně zajímavé. No. Je to takový hezký vzor, ten já. Tohleto už nejsem si jistý, tohle to možná už je strojově, jo, tady ty věci. No, už tam jako něco málo je strojově, ale vlastně to vždycky pozná na těch okrajích ty látky. Tam je to vidět, jak vlastně to zakončují, když to dělají ručně, tak podle toho se to dá poznat. No, tady je třeba vidět, jak to dělají. Tohle to právě mají u sebe vlastně kolem pasu. To je takový malý tchalcovský stav. No a tímhle způsobem tam vlastně vytváří ty ornamenty, je to ohromně pracný. Když tam stojíte chvilku, povídáte s nima, tak prostě vidíte, jak to pomalí. To je ohromně pracná záležitost. A oni se tím živí. Tam většina těch, nebo hodně z těch žen dělá látky a živí se tím. No a pak další takovou raritkou z Guatemaly jsou masky, protože ty králové byly pohřbeni. Ty masky se tam používají od vždycky, používají se k tanci, k rituálnímu. A když byly pohřbeni ty králové majští, tak jim udělali jadejtový masky. Vlastně taky. Takže ta maska tam má takovou svou tradici. Teď to nevím, jestli můžeme pustit zvuk. Tam mám asi nefungují.
to on to mluví právě v řeči, to je Guatemalec typický. Byl jsem v takovém krámku, kde jsem kupoval panenky. On mi vysvětluje, že ty panenky jsou tradicí Guatemaly. To je taková jedna z tradičních věcí Guatemaly. Že tu panenku, když si dáte pod polštář, předtím jí řeknete svoji obavu a ráno jí vemete a vyhodíte ji. Jako s tou obavou. Že? Tak se zbavíte toho svého strachu. Tak to je takový hezký zvyk. Tady ještě mám. Jsem vám nafilmoval, ještě co tam vyrábí. Já se ještě podívám, Dominiku. Máte, jo, pardon. Máte z toho, nějak, máte z toho jako nějaký věm? Jako, dobrý. Tam nejsou vidět ty barvy. Tady jsem si natočil, kolik jsem platil. Škovi v oči, kolik jsem platil. To asi nebyla moje účtenka. No, tak to je takový typický guatemalský krámek. Jo. Tak jestli ještě chviličku vydržíte, abychom ještě něco ukázali. A jo, zahraješ nám na didgeridu. Od toho jsem tady já, budu hrát na to. Dobré, nevím, jestli ještě něco budeme potom povídat, třeba jo, já tady ještě budu nějakou chvíli. Já vám jenom najdu potom, já chci ještě něco vám pustit, tak já to najdu během toho hraní. Kdybyste, jo, rozdávám vizitku na sebe, kdybyste náhodou někdy chtěli jít do Guatemaly nebo něco jiného podnikat s náma. A kdybyste chtěli, mám tady takovou guatemalskou čelenku, na prodej jsem přivez, abych něco vydělal, tak kdybyste chtěli, tak přijďte si vybrat tu čelenku. Mám tady pár bubelů jako na počítač. A ještě jsem, jenom chtěl jsem zmínit jednu věc, že vlastně já tam jezdím těch 10 let, tak Guatemala, ten byl je zajímavý člověk v tom, že opravdu on má takový otevřený srdce, prostě takový čistý hodný člověk. A pomáhá tak jako nezjištěným způsobem. A vždycky vlastně učí to, že když pomáhá těm chudým, vlastně tak ty finance vždycky nějakým způsobem k němu přijdou. Nějakým způsobem se vždycky k němu dostanou. A je to pravda po celou tu dobu, jako mohl bych o tom povídat strašně dlouho, jenom pro vaši představivost. On přišel do Guatemaly a házeli po něm kamení. A přišel tam na základě svého snu. Měl sen, že má jít do Guatemaly a má tam učit lidi. A tenkrát byl mu 42 let, když mu jeho kamarád, chiropraktik, zlomil krk. A on dva roky ležel nehybně v nemocnici, a měl velký bolesti. A potom si vzpomněl, co ho učil ten jeho dědeček, ten šaman, a dostal se z toho vlastního sama. No a následovně natvěděl ten sen, takže si neodvážil ho úplně neposlechnout. Takže odešel do Guatemaly a měl už velký děti, prostě dojištění. A manželka mu potom umřela, nechtěla jít s ním, nechtěla se léčit jako alternativně, umřela. Takže on byl sám, takže tam mluvěj. A přišel do Guatemaly a tam po něm házeli kamení. A rajčata prostě. Přišel třeba do vesnice, kde já jsem byl, když jsem ho potkal poprvé, tak tam ho jako vyháněl. Protože tenkrát, když on tam přišel, tak to fungovalo, to nebyly silnice prakticky tam. Turisti tam byly strašně málo. Bylo to po občanské válce a jako vlastně v těchto vesnicích, kde my jsme se pohybovali, kde jsme se pohybujeme, tak i dneska přijde málo cizinců. No. Takže
když třeba vlastní se, sami do dneška 10 let mě tam znají jméno, nevím všechno o mě. Všichni ty lidi říkají, já jsem kdy se tam pozdravil, a říkají, musím říct jméno. Prostě tam těch lidí je strašně málo. No a tak tam ho vyháněli asi 3 roky a on věděl, že měl ten sen, že to tak má být. No a opravdu potom začali jezdit lidi, dneska už odučil vlastně stovky lidí, přes 1000 lidí s ním bylo nějakou dobu, hodně desítek lidí jsem byl dlouhou dobu. No a léčí tam ty lidi vlastně po těch vesnicích. No a tím vlastně způsobem to funguje, že on neví, jako co bude jíst druhý den. A někdy opravdu má hrstku níže. Takže ta víra jako u něj, když člověk je, nebo když se od ní něco učí, on něco učí, něco říká, tak to je opravdu to, že to žije. Jednou nás vyšetřovalo CIA, když jsem tam utopila holka, my jsme mysleli, že se určitě drogujeme, a to jsme neutopili, my jsme tam zahrali. A my jsme přišli a já sraním. Přišel u CIA, takově vyšetřoval, že jako, a on si říkal, pojď se mnou, uvidíš nic. Vždycky jsem vyšel a on přišel, že jo, a říkal, byl vždycky říkal, dej mi 2 minuty. Jsem dal 2 minuty a za 2 minuty už tak, jo, nejvící kámoši a smáli se a to. A ten odešel a vůbec nic se nezeptal, že jo. Zapomněl na všechno a zase přišel. Druhý den, protože zjistil doma, že se na nic nezeptal. Zase na sebe, když je a vnuka, pojď se nám. A zase, a zase odešel. No. Žeš jo, po třetí domů, už po čtvrtý nevšel. Takže asi si říkal, že už to nemá cenu. Když přišel domů vždycky a zjistil, že nic nemá, že? Takže ta psychologie jeho prostě byla výborná a on co nás učil, asi tak nám vždycky ukazoval v té praxi. Takže máme spousta příběhů, když je po vesnici prostě a děli se zázraky, jakože opravdu jako slepí začali vidět a rovnali se nosy prostě. Takže tam vždycky ten příklad je důležitý. Tak jo, takže já vám děkuji za pozornost, nevím, jestli ještě třeba něco budu říkat. A pak vám akorát pustím ten film. A kdybyste chtěli napojení ještě na Vojtu, tady upozorňuji na Vojtu z Prahy, tak dělám mozový masáž. Já funguji na Těrnicku, teda u Hamřeva. Takže budete mít spojení, já jsem vlastně dělal. Tak jo, děkuju a musím.